Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes se ještě na chvilku vrátím ke kauze Dozimetr, Něco vám řeknu nového o dezinformacích, to budete překvapení. Velkou část dneska budu věnovat ochraně spotřebitele, protože od prvního sedmí se mění celá řada věcí, celá řada užitečných věcí, které byste měli vědět. No a určitě budou dneska velmi zajímavé i rubriky dvojí metr a zajímavé příspěvky ze sociálních sítí. Takže máte se na co těšit. Můj kamarád, který umí španělsky velmi dobře, tak mě upozornil, že dozimetr při volném překladu, skutečně velmi volném, vlastně znamená dvojí metr. Jisto to dělí dos i metros. Tak to je taková zajímavá věc, že vlastně dozimetr bychom mohli, mohli přeložit jako dvojí metr. Tak to je taková pikantnost, a teďka pojďme k tomu dozimetru. Ta kauza běžela i ten minulý týden. Nešlo si nevšimnout, že snaha některých novinářů a toho mainstreamu je zase to přehodit zpátky na hnutí ano. Takže tady 6-8 let se píše neustále o čapím hnízdě. Permanentně se to vrací před volbami jako bumerang. I, I, letos to bude, samozřejmě, samozřejmě. Teď je tady v podhoubí, ale tady se kradlo. Vznikla tady kauza jako neuvěřitelných jako rozměrů drogy, lehké děvy, tajné šifrované telefony, údajná sebevražda, nějaké skrývání v bytech, pronásledování, policisté, informátoři a tak dále a tak dále. A to bylo všechno ve skrytu, protože permanentně ten mediální prostor zabíralo čapí hnízdo. Teďka jsme se chvilku věnovali tomu dozimetru té kauze, aby zase zpátky se to ve všech různých debatách, kde jsem byl třeba minulý týden, se to zase stočilo zpátky na čapí hnízdo. Já už tady nebudu opakovat tu mantru, jo, že když se jede čapí hnízdo, tak se jede čapí hnízdo, žádné odbočky nejsou povoleny. Když se jede dozimetr, tak se jede chvilku dozimetr a pak se to zase stáhne zpátky k ano. Ale já vezmu tu výzvu. A když teda dneska ty novináři košatí, košatí doslova ten dozimetr a někteří představitelé, kteří v Praze by měli převzít zodpovědnost a nepřevezmou a hází to na nás jako na opozici, že my v tom jeden taky, přitom my jsme v opozici, my jsme neměli šanci nic v zastupitelstvu z hlediska personální prosadit, oni nás nepustili do dozorčích rád nikam, ale když je problém, když je průšvih, tak se o něj rádi s námi podělíte, velmi zajímavé. Tak ale pojďme to teda obsáhnout i na, ten, i na to čapí hnízdo. Takže proč teda se v novinách neřeší, kdo to schválil, jak se to schválilo, komise, výbory, zastupitelstva, kontrolní mechanizmy, ministerstvo financí, si tam byli politici, kdo to kontroloval, jak to, že to prošlo těmi kontrolami, proč to všechno bylo v pořádku nebo nebylo v pořádku, kdo pro to jak kdy hlasoval na středočeském kraji, na té centrální úrovni, politice, jaké politické subjekty se v tom eh, angažovaly. Tak ať se začne košatit i to čapí hnízdo, teda. buď budeme košatit všude, eh, anebo nikde. Takže to, to je zase takový, takový dvojí eh, metr. Já jsem si říkal, že po těch eh, pořadech, kde jsem byl minulý týden, že bych se k tomu tím způsobem tady vrátil. Ale pojďme dál. Já mám tady pro vás připravenou takovou věc. Protože to si myslím, že ty lidi zajímá víc než ten dozimetr. Mimochodem, já docela nerad jsem k tomu chodil do debat, takže já prostě v tomhle jsem fakt autentický. Nerad chodím řešit a vysvětlovat kauzy politiků ano v televizních pořadech, to se přiznám, kdo by tam rád chodil vysvětlovat kauzy svých kolegů stranických, ale zároveň férově tam nechci, ani vysvětlovat a bušit do kaus, které se týkají konkurence. Takže já vždycky jsem říkal, fajn, ale pojďme tam dát i nějaké téma, které ty lidi zajímá. Ceny energií, milostivé léto a podobně. Takhle jsem šel třeba, doptám se já, k redaktorce Bastlové a měl jsem tam přislíbeno, že to bude o, o dozimetru, ale že to bude právě třeba i o cenách energií. A nakonec to nebylo o cenách energii vůbec, o dozimetru trochu a stočilo se to zase na ano, úplně, úplně neuvěřitelný. No a teďka, když jsme u těch tematických věcí, tak já jsem si tady pro vás připravil aktuální vývoj mest. To si myslím, že by vás mohlo zajímat. Ta modrá linka jsou reálné mzdy a červená nominální. Vidíte, že po celou dobu jdou vlastně kopírujou jdou vedle sebe. Teď to vidíte přeze země. Teď je to důležitější než já. Tak. A najednou tady teďka v roce 2022 se to od sebe rozdělí. Nominální mzdy jdou jako nahoru, byť třeba pomaleji, ale reálné mzdy kvůli inflaci razantně klesají dolů. Jsou pod nulou, dostávají se pod nulu, takže reálně tady my po deseti letech e, tady poklesnou reálné mzdy. Já to tady říkám jenom na toho, že tady máme na jedné straně pokles reálných mest a na, na straně druhé extrémní skokové nárůsty cen energií, základních potravin, pohonných hmot a podobně. A furt se tady točíme v kruhu, co tam ta vláda s tím může dělat. Připomenu, že to, co jsem tady říkal i, i minule, že vláda ani v této chvíli prostě není schopná překročit sebe sama, jak si, a debatovat o tom s námi jako s opozicí, hledat nějaké základní recepty, já neříkám každý detail, ale ty základní směry. Ne, není schopná. Takže ona potom to odpuštění poplatku za obnovitelné zdroje, sice to, my tady o tom mluvíme půl roku, tak to sice přijme, ale až od prvního desátý s obrovským spožděním. Takže nakonec i ten recept, s kterým jsme přišli původně my, nemusí stačit. Ono totiž, když máte nějakou věc a vy ji přijmete později, tak se může ukázat, že je nedostatečná. Jo? Ono to je i, i, o té rychlosti, o tom čase. Tak, tak já doufám, že ty reálné mzdy se zase vrátí zpátky a nebude to takhle navždycky. No a teď mám pro vás takovou jako e, bombu. Ja, no, by bych řekl, že to jako na odlehčení, e, že by to mělo spadat třeba do politické hyperkorektnosti nebo někam jinam, ale nespadá, protože to moc jako odlehčené není. Tak, na to chce být emisně neutrální do roku 2050. Elektrické, tanky a obrněnce, představte si. Změna klimatu je pro NATO klíčovou výzvou. Do roku 2030 chtějí, poslanci, v chtějí spojenci pardon, snížit emise skleníkových plynů v civilním a vojenském sektoru nejméně o 45% a do roku 2050 se stát uhlíkově neutrální. Uhlíkově neutrální armáda, chápete? Oznámil šef aliance Jens Stoltenberg. No, upřímně, já teďka fakt jako nevím, jak to, jak to, komentovat. Jako úplně jsem ztratil slova, musím se přiznat. Takže já si tady teďka tady rozkliknu tenhle ten článek, který vyšel na iDnes e a pomůžu si diskusí. jak to komentují lidé. Jo, protože to často jsou fakt jako vtipný, okamžitý, spontánní reakce a myslím si, že to bude lepší, než kdybych já tady něco za sebe hrnul za každou cenu. Proč s tím tankem nebojujete? Čekáme na vyřízení emisní povolenky. To jsou jako autentické reakce. Nakolik je emisně neutrální takový výbuch dělostřeleckého granátu? Velitel tanku nabít a pal. Po chvilce se rozčílí a říká: Proč nestřílíš? A on říká: Vždyť nabím. No, e, ukončil bych to asi tím. Tady v Kremlu právě spadly smíchy pod stůl. E, a jestli. To nebude implikovat, že to budou tanky na baterky nebo armána na baterky. Já opravdu nevím někdy, jestli tohle je fakt jako myšlený vážně nebo ne, ale myslím si, že ti lidé těmi svými komentáři to dali najevo. Poslední část v těch novinkách za minulý týden opět klasicky se vrátím k tomu tématu dezinformace. Asi jste si mysleli, že už jste viděli nebo četli všechno. A já vás teďka velmi rád vyvedu z omylu, co je vůbec možný. Protože budete mít pocit, že to možný není. Miroslava Němcová, senátorka, napsala. Z Ukrajiny odvlékli rusáci 300 tisíc dětí. Tolik dětí se u nás narodí za tři roky. Dají je k poruštění úplně stejně jako nacisti, kteří naše děti posílali na ponemčení, nebo je rovnou vraždili. Jo, poruštění, poruštění, pardon, poruštění. Po němčení. Tak, a já jsem napsal zdroj, jenom slovo zdroj, tady to vidíte vedle. Jestli může paní Němcová jako uvít zdroj, kde vzala, kde vzala to číslo a tak dále. A představte si, to zatím je v pořádku. Teď to přijde, teď to přijde. A tady nějaký Martin B. napsal, i kdyby počet byl dezinfo, víte, koho se tím zastáváte? Takže já to, že chci zdroj něčeho v době, kdy tady vláda bojuje proti dezinformacím, v této době, a já chci po někom, po jiném politikovi, to není obyčejný občan, to je politička, významná politička v Senátu. Já chci zdroj a tím vlastně já se někoho zastávám. Jako to už jsme se fakt jako zbláznili. A tak jsem to napsal. Otázkou na zdroj se někoho zastávám. Vy jste se asi pomátl, navíc potvrdil, že dezinformace tím správným směrem jsou OK. No a teď to přijde. Proč nenechat v této hnusné době, že se tak prostě děje? Takže prosím pěkně, je to tady černé na bílém. Když je to dezinformace tím správným směrem, tak může být. To mě teda zajímá, jak ti kontroloři té pravdy, jak to teda budou hodnotit, že oni nebudou kontrolovat jenom, jestli to je pravda nebo ne. Ale když zjistíš, že to je dezinformace, tak pak musí v druhém kole zjistit, jestli je dezinformace jakoby dobrá, která se hodí. Protože to je jediný výsledek tohohle z toho, co jsem si tady přečetl. No a když byste mi argumentovali, že to byla nějaká výjimka a že to je anonym, tak vám tady přečtu i reakci na tu moji druhou repliku Jiří Flašar. Což anonymní není, má tam fotku pán i s dítětem. A on mi na to reaguje. Ne, nezastáváte se, ale když vám neodpoví, jako paní senátorka, tak si, ne, tak si to podle vás vymyslela, no tak když neodpoví, tak nemá zdroj. A vaši voliči, nic proti, ale většinou nejsou úplně nejchytřejší. Tady už máte generalizace, už je tady útok na voliče. Jo? Já chci zdroj a už je tady útok, všichni voliči jsou, nejsou nejchytřejší, sorry jako. Těm to bude stačit jako argument, myslím, že to trochu tušíte a chytře balancujete na nějakém morálním pomezí. Takže to vás zase stočí na mě. Eh, udělejte si na to obrázek sám, tohle to já považuju to je ne neuvěřitelný. Neuvěřitelný, ale my pojďme teďka dál na důležité věci, které se změnily v oblasti ochrany spotřebitele. No a jak jsem slíbil na začátku, jdeme na to. Od prvního sedmí se toho změnilo fakt hodně. Za prvé začala registrace zprostředkovatelů, což je pokračování boje s energošmejdy. To jsou takový ti, co vám e, zaklepali, zazvonili na dveře něco vám nabídli. Jsou to zprostředkovatele, vy jste s nimi měli nějakou smlouvu, oni nebyli nikde registrováni, nemohli jste si na ně stěžovat, nemohli jste tu smlouvu vypovědět, mluvil mi složitě a tak dále. Tak, od prvního sedmí tedy začíná registrace těch energetických zprostředkovatelů s tím, že to registraci, ta registrace probíhá na energetickém regulačním úřadu. Ti zprostředkovatele, kteří mají a tu činnost vykonávají na základě živnostenského listu, tak tak mohou činit do konce uh, příštího roku, to znamená do konce roku 2023, ale musí uh, o tu registraci požádat do 30 září. To se tak až netýká spotřebitelů. Spotřebitelů se týká to, že vlastně kdokoliv vám bude něco teďka nabízet, tak se postupně musí zaregistrovat. Vy si ho můžete najít v registrech energetického regulačního úřadu, můžete si na ně stěžovat. Už to není takové anonymní. Co to ale vyprovokovalo a co je potřeba říct, a tady já vás na to musím upozornit v rámci ochrany spotřebitele, Je samozřejmě ty zprostředkovatele to začínají se snaží nějakým způsobem obcházet, hledají cestičky a využívají právě toho, že extrémně stouply ty ceny energií, že spousta lidí zůstala v DPIčku u dodavatele poslední instance, a tudíž, že oni nabízejí nějaké služby a těm odpovědnostem svým se vyhybají. Tak jsou tady eh, takové dvě eh, takové dvě věci, které oni používají. První, že odmítají přijmout výpověď smlouvy s tím, že to nejde bez sankce. Tak tady vám chci říct, že smlouvu se zprostředkovatelem můžete vypovědět bez sankce i bez udání důvodů. To je první poznámka. Druhá, týká se to i těch smluv, které jsou podepsány před prvním, prvního první 2022. To znamená ty, ty dřívější, které třeba ten zprostředkovatel má někde v šuplíku. To, to, je, to, to byste měli vědět a takhle s tím pracovat. Druhá výmluva je, že ty povinné náležitosti smlouvy platí až od 1. července. Tak vznam, teď už jsme po 1. červenci, tak teď už je to jedno, ale že do té doby to mít nemuseli. Není to pravda? Zákon se změnil od 1. 1. 2022 a od 1. sedmi se registrují zprostředkovatele. Jinými slovy, schrnuto podtrženo. Od prvního první je tady větší ochrana spotřebitelů v oblasti energošmejdů. Od prvního sedmí se registrují zprostředkovatele. Vy máte větší možnosti, můžete kdykoliv tu smlouvu vypovědět a to i tu, kterou jste měli před letošním rokem. To je první změna od prvního sedmí. Druhá se týká konce otravného marketingového navolávání. To už prostě od prvního sedmení není možné. Změnil se zákon o elektronických komunikacích a vlastně se to celé otočilo. Pokud byste souhlasili s tím, že vám někdo bude volat a něco vám marketingově nabízet, tak musíte dát aktivně souhlas. Teď to bylo obráceně. Vy jste museli někde někam zavolat a aktivně říct, že o to nemáte zájem. Ale samozřejmě to probíhalo pak tak, že, že to vaše číslo putovalo z firmy na firmu, a nebo ty, co navolávali, tak se vymluvali, že vygenerovali náhodné číslo. To teďka tyhle výmluvy skončily, a prostě odteď by vám nikdo neměl uh, volat takové ty věci. A teď nemyslím to, že vám někdo zavolá z firmy, odkud vy třeba berete energie. Elektřinu, plyn, nebo kde máte bankovní účet, pojištění a podobně, tak tam to samozřejmě funguje. Ty výmluvy na to, že vám nebude moc zavolat váš zubař, aby vás objednal, jsou nesmysly. Byly to toho výmluvy toho, těch, toho telemarketingu. Není to tak, ale. Ty, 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 cizí firmy, takové ty, co vám něco nabízejí, mě ještě nedávno nabízejí zase nějaké nové akci a podobně, tak by vám od prvního 7. neměli volat, leda, že by byste dali aktivní souhlas. To je druhá změna. Třetí, zvýšilo se životní minimum. Tak já vám tady řeknu ty částky, pro, tady uvidíte tu tabulku, ale já aspoň řeknu ty základní čísla. Pro jednotlivce to bylo původně 4250, od 1.7. je to 4620. Pro nezaopatřené dítě z 2170-2360 se to zvýšilo a existenční minimum stouplo z 2740 na 2980. Samozřejmě, tato ta částka potom ovlivňuje další, další částky, další dávky. Typicky u tématu, kterému se já věnuju, nezabavitelná částka u exekucí, například, protože ta, ta je právě složená z toho životního minima a normativních nákladů na bydlení. Takže když se vám zvýší životní, částka pro životní minimum, tak se vám zvyšují i další věci k výpočtu, třeba ta nezabavitelná částka. Takže to je taková základní informace, kterou byste tady měli vědět. Od 27.6., a to je poslední informace v této rubrice, byla zahájena výplata zvýšených náhrad ve Berbank. Ty zvýšené náhrady, to je to, jak jsem tady o tom kolikrát mluvil, v momentě, kdyby poslední tři měsíce před tím koncem té banky vám tam přijdou mimořádné prostředky, prodej nemovitosti, dědictví, pojistná událost, já nevím, rozvod a takové ty mimořádné situace, tak tak to pojištění není 100 tisíc euro, ale 200 tisíc euro, to na dvojnásobek. V tomhle tom 5 milionů, cca 5 milionů korun. Tahle výplata těch zvýšených náhrad začala 27. června. A já tady budu mít pro vás připraven takový příběh, kdy se na mě obrátil jeden klient, který tam měl, a tam ještě ten paradox, nejenže měl zvýšenou, měl bych mít zvýšenou náhradu té výplaty, 3 miliony 650 tisíc korun, to má milion 150 000 navíc, ale on to dokonce měl v advokátní úschově, protože prodával nějaký pozemek, na kterém se pak bude stavět a garanční systém finančního trhu mu to neuznal, tu zvýšenou náhradu. On se na mě obrátil, takže já vám o tomto příběhu řeknu příště a my můžeme pokračovat dál. A v politické hyperkorektnosti mám pro vás dvě novinky, takové zajímavosti. První: že ústavní soud zamítl žádost nebinární osoby, která měla požádavek na změnu svého rodného čísla. Jak víte, rodné číslo vlastně celkem jako mně přijde nenápadně, tak jako subtilně vlastně odlišuje, že jo, muže a ženy. U toho měsíce, že jo? Muži to mají v tom měsíci skutečný ten, to číslo toho měsíce. Tak já jsem v říjnu, tak mám tam desítku, a ženy tam mají vlastně plus 50, že jo, to číslo. Stěžovatel nechtěl, aby se podle toho rodného čísla poznalo, že je muž, protože se nepovažuje za muže, ale za jakoby neutrální zároveň není ženou. Já jsem se pak jako v tom článku, musím teda se přiznat, trochu teda ztratil. Každopádně ústavní soud mu v tomhle tom nevyšel vstříct a já si myslím, já si myslím že, že, je to dobře. Že je to dobře prostě jakoby takhle tímhle tím způsobem měnit, měnit tyhle ty věci, přece to rodné číslo. Eh, mě by to ani, já bych ten článek si nepřečetl, mě by zase vlastně ani nenapadlo, že to číslo samo o sobě vlastně takhle jakoby nenápadně určuje, jestli jste muž nebo, nebo žena. Jo? A, a mně přijde, že to je opravdu velmi, velmi, citlivý. Jo? Že, tam, že, že to opravdu tam, tam není přece nějaké stigma nebo nějaké razítko. Tam prostě to rodné číslo máte obráceně datum narození a za lomítkem nějaké čtyři číslice. Je, tohle to už mě přijde jako opravdu jako by ta přecitlivělost, jako je to fakt přehnaný. Já jsem rád, že, že ústavní soud takhle rozhodl a že to je návrat k zdravému selskému rozumu. Jestli návrat k zdravému selskému rozumu je aplikace na vyjádření souhlasu se sexuálním stykem, to už nechám na vás. Vyšel tady článek, že už existuje nějaká aplikace, nevím, jestli jsem tady o tom někdy mluvil, že by tedy, tady, že existuje nějaká aplikace, souhlas se sexem. A já jsem, mně se podařilo získat tu aplikaci, respektive kolegyně mi poslala ty jednotlivé print screeny, tak se na ně teďka můžeme krásně podívat a projít tou aplikací, a vy si na to udělejte obrázek sami. Tak, tak, tady první, tvůj souhlas je důležitý, pokračujeme dál. V aplikaci chci být zařazen jako muž, žena, jiné, nebo nechci uvádět pohlaví. Vidíte, ono to prostupuje, ta politická hyperkorektnost i do takové aplikace. Tak, tady je nějaký, tohle to vynechám, kam sex řadíš žebříčku životních potřeb. Tak tam to tam nějak jako musíte, nebo můžete vyplnit, jestli to je na prvním místě, nebo na jakém, nebo to nechcete uvádět. Jak se sám nebo sama sebe označujete v oblasti sexu za člověka, jestli chladného, konzervativního nebo smyslného a tak dále. Vyber, co tě nejvíc vystihuje, jo, tady to vedle mě vidíte, pak jsou, tady, pak jsou tady nějaké výsledky, jak to asi vyplňují ty ostatní. Tady už to začíná být velmi zajímavé, jestli chcete použít kondom, nechci počít dítě, chci, nemám pohlavní nemoc. To bylo zajímavé, mě by zajímalo, kdyby tam někdo třeba vyplnil, že má pohlavní nemoc. Jak by, to, jak pokračovalo, pak jsou tam nějaké preference, tady já tady nebudu říkat, protože se to vysílá před 22. hodinou. Tady je opět důležité, zkontrolujte si, zda automatické zapnutí, preference odpovídají, to znamená použití kondomu a tak dále a tak dále. No, tady byste měli napsat něco o sobě, tady máte upravovat svoje preference v nějakém dalším detailu, tady opravdu už nebudu do těch detailů zacházet. No a tam vás to nějak spojí, ukazuje vám to podobné profily, na konci, na konci vám to vlastně spočítá nebo ukáže, co jste za člověka, tady je někdo objevitel, romantik, racionalista a tak dále. Na konci přijímáte nějaký souhlas a tak dále a tak dále. Já, když jsem si to jako projížděl, když jsem si to projížděl, tak mě tam napadly v zásadě dvě otázky. Za prvé, jestli tam existuje nějaké storno, protože to jsem tam jako neviděl. To znamená, že když to člověk nějak jako vyplňuje, tak jestli v té chvíli, když to pak jako rozmyslí, jestli to může zase zpátky vrátit. Jako ten svůj souhlas. To je jako jedna věc. Teďka vůbec jako nebudu přemešlet nad tím, že někdo může být k tomu souhlasu, k tomu vyplnění třeba taky donucen. Že jo? Že můžete, no nic, to je to, škoda, škoda mluvit. Poslední poznámka, co mě napadla, že když to, než to třeba člověk vyplní, tak může, tak ztratí chuť třeba. Tak jestli se počítá i, i, i s touhle s tou variantou. Já se omlouvám, že, si, že to trochu ironizuju. Já určitě budu maximálně bojovat, když to bude v poslanecké sněmovně, proti sexuálnímu násilí. Maximálně. Jsem pro razantní zpřísnění trestu za znásilnění. Teďka jako vážně. Není možný, aby tady za znásilnění byl trest menší, než když si doma někdo pěstuje konopí pro léčebné účely. A to se v České republice děje. Tohle to není možný. Tak tady úplně vážně. tohle to se musí zpřísnit. Jestli cestou ale je takováhle aplikace, která má, mám pocit, že to vlastně v zásadě ironizuje, zesměšňuje, a nejsme schopni odlišit skutečné násilí, které je potřeba tvrdě potrestat od nějakých jakoby hrátek, debat třeba v podnapilém stavu, tak mně přijde, že to poškodí ty, kteří skutečně eh, prožili. Sexuální násilí. A, a to, si, to, si, to si nezaslouží. No a v rubrice Dvojí metr bych se krátce zastavil nad tím obecně, nad tím dvojím metrem. Jsem velmi rád, že se to rozšířilo, zejména na Twitteru. Tím někteří žijí, že mě takhle označují, posílají mi různé pohledy, říkají, že nejsem objektivní. Politici to často používají na cheru dvojí metr a podobně. Já jsem rád, že se to chytlo a tady bych chtěl znovu zopakovat, co je ten dvojí metr, protože to zřejmě té bublině a těm kolegům nedochází. Já se tady nehraju na arbitra. Já tady nejsem rozhodčí. Já tady nejsem neutrální. Já tady zastupuju hnutí. Ano, jsem poslanec za hnutí. Ano, zastupitel. A je to jasné, je to transparentní. Jo, já nejsem jako neutrál, který to pozoruje zvenku. To by měla dělat novináři. Novináři by to měli dělat. Ne všichni to teda dělají. Ty by měli mít aspoň pokus o tu objektivitu. Já si nehraju na objektivního. Já samozřejmě, že tam budu mít subjektivní pohled. Ale já tady nabízím z mého úhlu pohledu ten dvojí metr. Že když dva dělají to tež, jak se na to dá různě podívat. Já tady připomenu ten úplně, myslím si, první dvojí metr byly ty šibenice. To si vzpomenete na ulici. A to je ten dvojí metr z mého úhlu pohledu. Snažím se tam mít trošičku ten distanc, ale připouštím, že to je subjektivní. Tak mě to zkuste rozporovat. Šibenice proti e, předchozí vládě ano, tak e, byly trochu kritizované, ale ne úplně. Zaslouží si to, babiš, tohle, pamatujeme si to. Když byly Šibenice proti této vládě na Malostranském náměstí, tak už se začalo dokonce mluvit o změně zákona. Takže této třeba upozorňuji. A těch dvojích metrů jsem tady řekl už desítky, možná stovky ta a jedna situace dvakrát hodnocena úplně jinak, v závislosti na tom, vůči komu je to směřovaný. A takových případů já mám mimochodem nazbírano dalších několik desítek a v příštích dílech mám pro vás připravený speciál, že budu vymenovávat a budu je sekat jeden za druhým. Ale furt říkám, je to můj subjektivní pohled. Jestli to někomu nelíbí, ať si natočí svůj dvojí metr, nebo trojí metr, nebo co to, to nazve, jak chce. No a jako důkaz, že to opravdu mám padnit komu padni, tak pro dnešek tady mám, a myslím si, že to není poprvé, tweet někoho jiného. Není to tweet můj, nebo reakce na mě, nebo někoho z ano. Mám tady tweet Tomáše Zdechovského. Když jsem kritizoval rozsudek Evropského soudu pro lidská práva, bylo to špatně, protože to bylo rozhodnutí nezávislého soudu v demokratické zemi v kauze Michaláková. On tenkrát se k tomu vyjádřil, dostal šíleně naloženo, protože nemá co Hodnotit, vyjadřovat se k rozhodnutí nezávislému soudu. On pokračuje. Když USA kritizuje prezident Biden rozhodnutí nezávislého soudu, ten ale může. To je toho soudu, to je toho rozhodnutí soudu o tom zákazu interrupcí, respektive to přenesení toho rozhodnutí na ty jednotlivé státy ve Spojených státech. A tam najednou ten Biden vlastně může, respektive nikomu to nevadí. No a to je přesně ten dvojí metr. To je přesně ten dvojí metr a to mě vadí. A je mi úplně jedno, z jaký politický strany to kdo dělá a kdo dostane takzvaně naloženo a kdo dostane pochváleno. Prostě buď platí teze, že se budou komentovat, hodnotit, kritizovat rozhodnutí soudů, anebo ne. Ale nemůže to platit selektivně, jednou jo, jednou ne. To samé třeba platí, ať tady vohřeju svoji polívčičku, berte to tak klidně, rozhodnutí policie. Když policie rozhodne v neprospěch Babiše, tak se to nesmí komentovat, je to rozhodnutí policie, důvěra v orgány činné, v trestním řízení, známe to. A když policie naopak rozhodne jinak, než se čekalo, teďka třeba odložila tu, ten případ s tou reklamou na čapy mízdě, nebo jinak, jak si, jinak to vyústilo u, u Bečvy, tak tam najednou se to rozhodnutí policie komentuje, tam najednou se to hodnotit, soudit, kritizovat může. A to je ze stejného ranku. Takže tady vidíte dvojí metr. Dvojí metr platí jako všude. Já se snažím ho, si ho všímat i, i, i u jiných. A tady jsem dal krásný příklad, jak to v tomto případě doběhlo Tomáše Zdechovského. A znovu připomínám, v jednom z příštích dílů budete mít celou sérii dvojích metrů, které jsem na pozadí událostí poslední rok. Pro vás nazbíral. Tady Martin Kuba Heitmann, jeho českého kraje. Brusel prošetří plánovanou státní podporu nového bloku elektrárny Dukovany. Teď je válka, Německo se vrací k uhlí, všechny státy se snaží vyřešit nezávislost na Rusku, my se bez jádra z toho nemůžeme dostat a v Bruselu budou řešit, jestli jádro nepodporujeme moc. To snadné. Já si myslím, že to Martin Kuba popsal úplně přesně. Kolikrát já jsem tady o tom mluvil, dokonce jsem vám minule, předminule ukázal ten graf, kolik u nás, jak jsme závislí na uhlí, na jádru, na plynu. A postupně všechno, jako uhlí musí zmizet, plyn se snažíme zbavit závislosti na Rusku, která je téměř absolutní. A teďka kde kdo tady furt spochybňuje jádro. A to se nám furt vrací dokola jako jsme nepounaučitelní. já tomu nerozumím, tomuhle tomu. Dlectom. Vtipná je replika, respektive reakce Evropské komise v České republice, která reagovala na pana Hejtmana. To mě pobavilo a to bylo takové to květo rozhodnutí, proč jsem tam dal zrovna tohle. Dobrý den, pane Hejtmane, komise projekt nového bloku považuje za nezbytný, šetření řeší pouze, jo, pouze, formu a přiměřenost poskytované státní podpory z důvodu ochrany hospodářské soutěže. Vy klíčový úrovek z tiskové zprávy. E, tak vlastně zopakovali to, co říká on. On přesně ta poslední věta. Jestli jádro nepodporujeme moc, tak tady, tak tady, tady je válka za humny. Řešíme dnes a denně extrémní skoky v růstu cen energie, závislost na dodávkách plynu z Ruska, nesmysly, kde máme přebytek elektřiny, který prodáváme přes Lipskou burzu, pak si ji sami draze kupujeme. A Evropská komise bude šetřit formu přiměřenosti poskytované státní podpory z důvodu ochrany hospodářské soutěže. To je neuvěřitelný. Se nám zlobí, to se někdo je neuvěřitelný. To je úplně mimo kontext. To, tomuhle bych rozuměl, že jsme žili v normální době. V normální době prostě nebyla by tady válka, nebyl by nedostatek, Byly by tady alternativy, tak to chápu, ale my přece žijeme, to, to, to je úplně mimo kontext. Jako by ty lidi tady vůbec, ty, co o tom rozhodujou, vůbec nežili. Pojďme dál. Klasicky zase dva obrázky, které jste mi poslali nebo které jsem našel. Tak ten první, tady vidíte takového obrovského hada, a ten údajně, ten nějaký v Brazílii vycvičený had, sežral poslance parlamentu. Tak mi to někdo poslal, že Česko by nutně potřebovalo 200 takových hadů, aby nás asi sežral všechny ty poslance. Já bych teda ještě se skromností přidal, jestli by teda mohli ještě i 81 senátorů, aby to bylo fér, ne? Aby nesežral jenom nás poslance, jsou tam i senátoři, kolegové, tak ať jsme v tom všichni zajedno. Tak, tak to je tenhle ten obrázek. Poslední, zase, udělám si legraci e, sám e, ze sebe klasicky Markéta Pekarova Adamová v prostoru X. A nemám ráda, když se útočí na něco, za co ten člověk nemůže, například nebudu jmenovat, ale máme v poslanecké sněmovně jedno poslance, menšího vzrůstu. No, a teď tam je i teďka vidíte. Já jsem tam tak jako malinký u těch reprobeden. Děkuji Markéto, že jsi mě zastala. Ona říká, to byla maličko z Patriku. No vidíte, tak já bych jí poděkoval, že se mě zastala, na co ti lidé nepřijdou, je to docela zábavný. moment, momentě, kdy tam není nějaká vulgarita, agrese, nadávka, tak si myslím, že to je v pořádku. Na to, potřebuje, chcete, na to je potřeba jako cit, jo? protože tohle to si myslím, že je jako vtipný, že to je dobrý, já se tomu zasměju, dám to sem. Někdy to bohužel, zejména na Twitteru, přechází fakt by do vulgarit, agrese, té slovní agrese. Nechápu, nechápu co, se, co se s těmi lidmi děje. Asi nějaká nervozita před komunálními volbami. No a tím bych se pro dnešek rozloučil. A místo toho, abych řekl, že i když je to psané černé na bílém, tak to nemusí být černobílé. Bych vám počas se opět připomněl, že jestli se vám tato videa líbí, tak prosím klikněte na odběr. Mějte se moc hezky, užijte si letní prázdniny a za týden znova u dvojího metru.